Prvním krokem při montáži zateplovacího systému ETICS je důležitá příprava podkladu. Ten musí být vyzrálý, pevný, bez prachu, mastnot, zbytků odbedňovacích prostředků, výkvětů a odlupujících se míst. Bez biotického napadení řas či plísní a aktivních trhlin v ploše. Dále nesmí vykazovat zvýšenou vlhkost a nesmí být trvale zvlhčován. Důležitá je také kontrola místní rovinnosti podkladu. Pokud použijeme spojení zateplovacího systému Weber ETICS s podkladem pouze pomocí lepicí hmoty, mezera mezi podkladem a měřící latí o délce 1 metru může být maximálně 10 mm. Používáme-li lepicí hmotu a hmoždinky, pak 20 mm. Po přípravě podkladu provedeme montáž soklové lišty, která slouží k založení zateplovacího systému. Do podkladu se kotví 3 až 5 kusů zatloukacích hmoždinek na 1 metr. Zatloukací hmoždinky se osadí do vyvrtaných otvorů. Soklové lišty se osazují s mezerou 2 až 3 mm. Spojují se spojkami a v případě nerovností podkladu se použijí podložky na jejich vyrovnání. Montáž soklových lišt se provádí od rohů budovy. Mezi osazené rohové díly se doplní rovné kusy lišty. Po osazení soklových lišt při montáži zateplovacího systému pak přistoupíme k lepení izolantu. Prášková lepicí hmota se před lepením rozmíchá s čistou vodou. Nanáší se na izolační desky v nepravidelném pásu po obvodě a ve 3 terčích do plochy desky. Je nutné, aby plocha slepená s podkladem tvořila nejméně 40 % celkové plochy izolační desky. Izolační desky se lepí ze spoda nahoru větším rozměrem vodorovně na vazbu s přesahem nejméně 100 mm. Lepicí hmota se nesmí dostat na boční plochy izolačních desek. Desky se lepí na sraz. Pokud vzniknou mezi izolačními deskami spáry větší než 2 mm, musí se vyplnit použitým izolačním materiálem. Spáry mezi izolačními deskami nesmí být větší než 5 mm. Montáži zateplovacího systému předchází výtažná zkouška hmoždinek. Slouží k ověření charakteristické síly na mezivytažení namontovaných hmoždinek přímo na stavbě. Dalším krokem je kotvení zateplovacího systému hmoždinkami. Hmoždinky se osazují do vyvrtaných otvorů. Dnes se většinou navrhuje a používá zapuštěná montáž hmoždinek. Hmoždinky se montují pomocí speciálního nástroje. Talířky hmoždinek se při montáži zapustí pod rovinu izolantu. Následně se překryjí zátkou z izolantu. Zapuštěná montáž výrazně přispívá k omezení vykreslování hmoždinek na fasádě v zimním období. Následuje přebroušení izolantu. Před osazováním fasádních lišt a následným prováděním základní vrstvy se povrch izolačních desek srovná broušením. Po broušení je třeba povrch izolantu očistit ometením. Na obroušený izolant se nejdříve osadí fasádní lišty. Na soklovou lištu osadíme soklový nástavec s okapnicí. Na vystužení rohů budovy použijeme rohové lišty. Lišty osazujeme do předem připravené vrstvy stěrkové hmoty. Nyní se podívejme na řešení detailů okolo okna. Pro připojení ostění a nadpraží k rámu okna použijeme ukončovací lištu. Lišta se nalepí na očištěný rám okna. Dále upravíme plochu pro osazení parapetního plechu.
Na hranu osadíme parapetní lištu. Na ní nalepíme parapetní plech. Na samolepící pásky ukončovacího profilu nalepíme ochrannou fólii. Fólií ochráníme i parapetní plech. Na konce parapetního plechu nasadíme připojovací lištu parapetního plechu. Na rohy ostění osadíme rohové lišty. Na roh nad praží osadíme rohovou lištu s okapnicí. Lišty osazujeme do předem nanesené stěrkové hmoty. Vytvoříme základní vrstvu na nadpraží i obou ostěních. Do rohů mezi ostění a nadpraží nezapomeneme vložit přířez skleněné síťoviny. Na rohy okna do nanesené tenké vrstvy stěrkové hmoty osadíme diagonální pásky ze skleněné síťoviny. Mají rozměry 300 x 200 mm. A můžeme přejít k provádění základní vrstvy. Na přebroušený izolant naneseme vrstvu stěrkové hmoty. Tuto vrstvu upravíme zubovým hladítkem s velikostí zubů 10 x 10 mm. Skleněnou síťovinu vložíme do nanesené stěrkové hmoty a vtlačíme ji nerezovým hladítkem. Pásy skleněné síťoviny napojujeme na přesah nejméně 100 mm. Skleněná síťovina musí být kryta 1 až 2 mm stěrkové hmoty. Ve spojích skleněné síťoviny je krytí menší, přibližně půl milimetru. K uhlazení povrchu základní vrstvy je výhodné použít širokou fasádní špachtli. Další fází při montáži zateplovacího systému je nanesení omítky. Po vyschnutí a dostatečném vyzrání základní vrstvy, které trvá nejméně 5 dnů, se zbrousí drobné lokální nerovnosti. Při broušení nesmí dojít k poškození skleněné síťoviny. Následně se povrch základní vrstvy opatří podkladním nátěrem. Po zaschnutí podkladního nátěru, nejméně po 12 hodinách, lze přistoupit k aplikaci tenkovrstvé omítky. Nejdříve se omítka rozetře na základní vrstvu s podkladním nátěrem nerezovým hladítkem. Tloušťka nanesené vrstvy odpovídá zrnitosti omítky. Bezprostředně po nanesení se omítka uhladí plastovým hladítkem. Ucelená plocha se musí omítnout bez přerušení. K přerušení práce může dojít na rozhraních barevných ploch, na nároží nebo jiných svislých, případně vodorovných hranách. Na jednu ucelenou plochu musí být použita 1 výrobní šarže omítky. Dalším krokem je ošetření soklu. Podklad soklu je ve spodní části tvořen živičným izolačním pásem a v horní části keramickými zdícími bloky. Na živičný izolační pás se izolační desky lepí vodou ředitelným lepidlem na bázi bitumenu. Živičný izolační pás se nejdříve opatří podkladním nátěrem vytvořeným naředěním bitumenové lepicí hmoty. Na část tvořenou keramickými zdícími bloky se používá lepicí hmota na bázi cementu. Na tepelné izolace soklů se používají soklové izolační desky s nízkou nasákavostí. Na spodní část soklové izolační desky naneseme lepicí hmotu na bázi bitumenu. Na vrchní část naneseme lepicí hmotu na bázi cementu. Základní vrstva se vytváří stejným způsobem jako na ploše zateplené fasády. Nejdříve se do předem nanesené vrstvy stěrkové hmoty osadí lišty, v našem případě rohová lišta. Naneseme vrstvu stěrkové hmoty, upravíme zubovým hladítkem s velikostí zubů 10 x 10 mm a vložíme skleněnou síťovinu. Povrch základní vrstvy uhladíme nerezovým hladítkem.
Po vyschnutí a dostatečném vyzrání základní vrstvy, minimálně 5 dnů, se zbrousí drobné lokální nerovnosti. Následně se povrch základní vrstvy opatří podkladním nátěrem. Po zaschnutí tohoto podkladního nátěru, nejméně po 12 hodinách, lze přistoupit k aplikaci dekorativní mozaikové omítky. Weber. Staráme se.